Zdravím vás, přátelé, z šatny muzikálu Mídlový princ. A já jsem se rozhodl, že vám dneska trošku to divadlo a jak to vypadá, ukážu z druhé strany. Tak přijměte pozvání. Kravinky. No, přesně. Mistře, jak se cítíte? Ježišmarja. Čau, jsi můj první. Dámy a pánové, dobrý večer. Vašut. Dovolujeme si vás upozornit na zákaz pití a jakékoliv jiné konzumace během představení. Cabernet Sauvignon. Rovněž není povoleno fotografovat nebo pořizovat jakékoliv zvukové... Že povedou se kouzla? V Lidlu máme novou. A konečně nás francouzský Merlot za 69,90. Tak se snaž, Sagi. Děkujeme za pochopení a přejeme vám příjemný zážitek. Vaše divadlo. No tak, vidíme, že robíme. To a tady máme maskérku, teda maskérnu. A tady děláš hezkou jako jo, ze sebe teďka. Ne, já se dělám méně ošklivou. Protože už takhle, když nastoupím na jeviště, tak mám pocit, že ty lidi zdrhnou. Jo, tak se tomu snažím všemozně zamezit. Stavíme popřesk, pokračuje půlnoční. Tady jsou naše kočky. Čau. 11. Ty ale ne 11. Počkej, ale já mám. Dobře. Já mám. 13. Šťastný číslo. Potvory. Super. Přičím dokument, kurde. No a tady si můžeš normálně přečíst, kdo kdy hraje, jo? Rozumíš? Která alternace? Ježiši, už mě natáčíš. To je naše nejmladší hvězda. Oh, děkuji. Yeah, check it out. No, jak to děláte? Proč mi to natáčíš? Dokument. Oh. 14 hodin. Tak se pojďte připravit. Martin, Bob, Nicole, revizor. A to je náš klub. A tady je ten strudl. Já bych si poprosil jeden kousek. Nejdřív já. Nejdřív. Já jsem první. No a tak my se tu máme dobře. Jaké to bude dneska představení? Super, máme poslední dvě a budou excelentní. Diváci už jsou připraveni. Přijďte! No, doražte! Jak každý, kdo přijde, dostane štrudl od Máci. To není pravda. A to je Tereska. Ta na to dává všecko bacha. A to je Peťa. Ježišmarja, nechte to.